To bude speciální. A příští týden se zase vrátíme k Danielovi. A když jsem včera večer šel spát, tak jsem přemýšlel nad tím, že to budeme poprvé mít v neděli po, jestli se dá bulletin věřit, tak po 106. tak 105krát jsme byli v sobotu, víceméně, a po 106. jsme v neděli. Já jsem přemýšlel o tom, že by nějaké diskuze, proč to dělat nebo nedělat v sobotu nebo v neděli, a já jsem tak přemýšlel celkově nad tím, proč tady děláme to, co děláme. Že to je hodně, že to je fakt divný, když se řekne slovo církev, proč by se někdo v téhle době rozhodlo, že bude někde dělat církev. Že v České republice tohle je fakt divný koníček, který nemá nějak hodně fanoušků. Jako víc fanoušků má hokej, že? Proč se radši neděláme na hokej, nebo proč radši neděláme něco jiného. A přesto, z nějakého důvodu, když tady děláme církev a bavíme se o takových věcích, jako je Bůh a Ježíš, tak z nějakého důvodu tady nejsem já s Peťou sami. Z nějakého důvodu je tady víc lidí. Z nějakého důvodu lidem nestačí, vám nestačí, mně nestačí, jenom to, co nám říkají ostatní, o čem je život. Že nám nestačí, že život je tom, abych se měl dobrý známky, abych dostal dobrou práci, abych později umřel. Čím později, tím líp. Ale že možná život vidíme i z našeho vnímání, že možná život je o něčem jiným, možná jsou nějaké hodnoty, možná existuje nějaký smysl, možná nestačí jenom jíst, dýchat a vylučovat. A my jsme se dlouho rozhodovali, jestli tady tohle dělat v neděli nebo v sobotu. A rozhodli jsme se pro neděli, protože aspoň na nějakou tu testovací dobu, protože nechceme být jenom klubem tady, který se setkává jednou za týden. Já tady často říkám, že nechcem být historickým kroužkem, který tady jednou přijde, jednou za týden, přečte si něco ze staré knížky a trochu si tomu poví nějaké historické události. Poplácá se po ramenech, řekne, jo, máme tě rádi, ale se rozejde. Takový klub anonymních alkoholiků nebo anonymních, nevím, hledajících nějakého duchovna, aby jsme se poplácali, jo, vždyť něco existuje, dali si nějakou berličku na týden, zas odešli a žili si život, jak uznáme, za vodný. Nechcem být ten takým klubem, který si řekne pár morálních historek a zase se rozejde, že? Chcem mít nějaký dopad na tohle město. Nechcem se tady jenom sejít a rozejít a zase žít svůj život, ale chceme nějak žít v tomhle městě, aby jsme měli dopad na další lidi. Chcem být součástí toho, co Bůh dělá ve světě. Jestli Bůh existuje, jestli Bůh pracuje, zkuste o tom přemýšlet, jestli Bůh existuje a jestli Bůh pracuje, jestli Bůh něco dělá. Chtěl bys to být součástí. Protože co jiného by mělo mít prioritu než tady tohle? Jestli Bůh skutečně existuje, jestli Bůh nějak dělá, něco v lidech dělá, něco lidem ukazuje, dělá někde nějaký zázraky, někde někoho mění, proč toho nebýt součástí a být součástí čehokoliv jiného? Vydělat si největší farmu na Facebooku, nebo jestli tohle je realita? A my nechcem tady jenom sedět a poslouchat příběhy o tom, co se děje někde jinde. Ale chcem toho být součástí tady. My chceme, aby si lidi říkali příběhy o tom, co se děje v Šumperku. A součástí toho je, že se nechcem slepě držet tradici a dělat věci prostě tak, protože se pořád dělali. Že na to je, církev je expert na tradice. Nechceme se slepě držet toho, že jsme tady v sobotu vždycky byli v 5 a tak to vždycky musí být, protože už to tak 100krát bylo. A chceme zkoušet nové věci, zkoumat skrze, co Bůh pracuje. Že když budeme dělat pořád to samý a budeme očekávat jiný výsledky, tak jsme co? Albert Einstein říká, tohle je bláznost, že? Dělání stejných věcí dokola a očekávání jiných výsledků. Chceme zkoušet všechno možné a vidět, tyjo, kde Bůh je, co Bůh dělá, kde pracuje. Protože církev, to, co tady děláme, není tady tohle setkání. Kostel jinak není sobota nebo neděle pro nás. Kostel jinak jsme my. Jsi ty. Církev nejsou budovy, zlato, sochy, sobota, neděle, knížky, kadidla,
oplatky, všechno možné. Církev jsou lidi, že? Církev jsou lidi, církev jsou nedokonalí lidi, lidi jako já a ty. A proto dneska tenhle rok bych chtěl začít textem, o čem vlastně bychom měli být. Protože jestli začneme být o těchto blbostech, o nějaké soše někde venku, které lidi se chodí klanět, nebo o nějaké akci, tak ztratíme smysl, začneme být klubem, který ztrácí všechnu svoji důležitost, protože koho zajímá nějaký další klub tady, já radši půjdu vyšívat nebo dělat nějakou... Přihlásím se do nějaké jiného kroužku. Takže text, ve kterém dneska budeme, je z knihy Efeským, budeme ve 3. kapitole. Kniha Efeským je krátký dopis, který napsal Pavel církvi do Efezu, aby jim připomněl, co Bůh dělá ve světě a skrze nich. A budeme ve 3. kapitole a začnu veršem 10. Což začíná úplně brutálním, hlubokým veršem, jo? Poslouchejte. Verš 10. My věříme, že tohle boží slovo k nám. Verš 10 říká tohle. Bůh Bůh teď chce skrze církev ukázat vládám a mocnostem v nebesích svou přerozmanitou moudrost. Přečtu znova. Bůh teď chce skrze církev ukázat vládám a mocnostem v nebesích svou přerozmanitou moudrost. Způsob, kterým Bůh mluví vůči světu a vůči všem mimo tady téhle knížky, je církev, říká Bible. A není to, že mluví skrze budovu. O, podívejte se na tady tuhle velkou budovu, jak je špičatá a kolik má zvonu a jak drahý má varhany. Ale skrze lidi. Církev tady se dá přeložit jako shromáždění. To je shromáždění lidí, to jsou lidi pohromadě. A můžeme si říkat, jo, proč Bůh takhle pracuje? Proč mluví skrze lidi? Proč radši nepoužívá každý týden nějaký nebeský noviny nebo zpravodaj, aby tam byly nějaký denní události, co se děje v nebi a neposílá to každému do schránky z nebe? I v neděli, protože to by bylo, to každý by věděl, že to byl zázrak, protože v neděli pošta nechodí. Jeho výstup to tak dělá, posílá noviny. Nám ne. Ale Bůh si vybral z nějakého důvodu, že skrze to, že začne měnit obyčejní lidi, lidi jako my, že nám dá naději, milost a šanci na nový život, že to je nejlepší způsob, jak se ukáže ostatním. Svoji moudrost, Bible říká, ukazuje skrze na první pohled bláznivý kázání. Že Bible říká sama sobě, že je to bláznosti. Že ve smrti je život. Že když se podíváme na ukřižovaného člověka, že v tom vidíme naději. To je divný. Že se Bůh pokořil, že se Bůh obětoval. Že porazil nepřátelé tak, že na první pohled prohrál. To je bláznivý kázání. A Bůh se rozhodl, že skrze lidi, kteří uvěří tady té bláznivé zprávě o tom, kdo Bůh je, tak skrze to bude měnit další. A Bible říká dál, že tohle je jeho odvěký záměr. Že tady tohle plán, jak se ukáže světu skrze církev, není jenom tak, že to nejdřív zkoušel jinak a pak to nějak nevyšlo, tak se říká, no tak použiju tady ty lidi teda. Ale že tady tohle je jeho záměr od začátku. A znovu, nepřemýšlejme o církvi jako církev, někde Vatikán. Církev seš ty, jestli jsi křesťan. Ty tady jsi odvěký záměr Boha. Jak ukázat na jeho moudrost. Že sám tomu nevěříš. Nebo možná si říkáš, tak já jo. Ale tady ten. Bůh chtěl ukázat na sebe skrze to, že změnil tebe. Nebo že mění tebe. Od začátku. Proto existujeme. Bůh chce ukázat světu, kdo je.
To je všechno. Proto existujeme. Existujeme, abychom znali toho, co všechno stvořil, který nám dal život, kdo je tím nejkrásnějším, nejpravdivějším, nejvíc hodným poznání. Proto existujeme, abychom ho znali. Nebychom ho znali nějakou takovou filozofii, abychom si sedli někde v čajovně, dali si dýmku a přemýšleli o tom, jak Bůh, no, ten je takový pěkný. Ale abychom ho znali způsobem, že v něj budeme důvěřovat, že z něho budeme čerpat radost, budeme v něm vidět pravdu. Každý den života, nejenom když se setkáme tady někde v církvi nebo když si dopustíme oplatek, ale abychom v práci uměli pochopit, o čem vlastně je moje práce. Abychom mohli doma pochopit, o čem vlastně je můj čas. Abychom v manželství mohli pochopit, o čem vlastně je moje manželství. Abychom s mojima penězma mohli pochopit, o čem vůbec je bohatství. Bůh chtěl ukázat světu, kdo je. A jak to udělal? Co byl ten klíčový moment? Kdybych chtěl ukázat Američanům, většinou, když jsem v Americe, tak nevím, co bych řekl Česku, akorát to opravím, že to není Československo, tak kdybych jim chtěl ukázat, o čem je Česko, tak jim řeknu Jarda Jágr. Že? Když jim znáte hokej, všichni tam znají hokej, NHL, tak řeknu Jarda Jágr, tyjo. Pojďte si na Jardu Jágra, to je Česko, tyjo. To je nekuřáci, křesťani. Vlastně Jarda Jágr je takový antičech, že? Ale kdybych chtěl ukázat, o čem hokej je, o čem český hokej je, tak bych asi řekl, tyjo, pojďte si na Jardu Jágra. Jak Bůh ukázal světu, kdo je? Bůh teď skrze církev chce ukázat vládám a mocnostem v nebesích svou přerozmanitou moudrost, tento svůj odvěký záměr uskutečnil v Kristu Ježíši, našem pánu. V Ježíši Kristu, nebo Ježíš Kristus je dokonalý, my věříme, že je dokonalým obrazem toho, kdo Bůh je. A jaký je jeho charakter. A někteří z vás, možná jste křesťani, možná nejste, možná věříte v cokoliv, možná věříte v Boha, říkáte si, já tady tohle křesťanství, to je moc na mě, moc úzku prsi. Zkuste, já jsem si jednu dobu, jsem si taky říkal, tak možná Bůh existuje, možná ne, nevím. A dostal jsem tady tuhle otázku. Jestli Bůh existuje, jestli věříš, že Bůh existuje, tak jak mluví? Komunikuje s tebou, ne tak, že v noci se vedle tebe ukáže a řekne, Honzo, vstávej, ale ukázal na sebe nějak skrze stvoření, skrze to, co tady existuje, nebo je někde v dálce a nechává tě tady ve tmě, aby zhádal, jestli existuje nebo ne. Díváš se někam do vzduchu a říkáš si, jo, Bože, ale komunikuje nějak, mluví nějakým způsobem tvůj Bůh. Protože Bible říká, že Bůh svoji moudrost, tenhle odvěký záměr, aby ukázal, kdo je uskutečnil v Kristu Ježíši našem pánu. Že ho uskutečnil, že to nebyl jenom nápad, který měl, že byl dobrý, aby lidi věděli, jaký je, a pak si řekl, a to je moc práce. Oni stejně půjdou radši na hokej. Ale on ho uskutečnil. A uskutečnil ho tak, že ho udělal v Kristu Ježíši, že poslal Ježíše našeho pána. Aby nám ukázal, kam až sahá jeho láska, kam až sahá jeho milost, kam až sahá jeho moudrost. Že všichni si mysleli, že když přijde Bůh, tak to bude úplně vypadat úplně jinak, než čekáme. Když mi lidi řeknou, ty, já bych věřil Bohu, ale kdybyste ukázal na nebesích nějaký Ježíš a řekl by, Roberte, já jsem Bůh. Nebo byste na háji zjevil, že je 30-metrová socha z Rio de Janeiro, nebo to je větší asi. A začal by mluvit a pohybovat se. To bylo zajímavé, že? To by lidi chtěli. A lidi si taky mysleli, že takhle Bůh přijde v prvním století. Lidi si mysleli, že Bůh přijde, obrovský král, porazí všechny nepřátelé, ale Bůh přišel ve své moudrosti úplně jinak, než si lidi představili, že přijde. Neobjevil se na obloze, neobjevil se nahoře 30-metrový Bůh. Ale dítě v jeslích se narodilo. Protože boží moudrost, co? Je silnější. Tento svůj odvěký záměr uskutečnil v Kristu Ježíši, našem pánu. Ukázal, jak veliká je jeho láska, jak veliká je jeho milost a že způsob, jak s ním můžeme být, způsob naší záchrany netkví v tom, že teď budeme se snažit nějaký žít nějaký morální život, ale že budeme důvěřovat jemu a tomu, co on dělá. A my jsme minule mluvili o tom, že abychom znali, kdo je Bůh,
tak nestačí vyletět do vesmíru a podívat a hledat ho někde na měsíci za nějakým pahorkem tam. Že tam není moc pahorku. Nějaké díře tam. Že to je jako kdyby Harry Potter vyšel do nejvyšší věže v Bradavicích a prohlásil by, tyjo, Rowlingovou jsem tam nenašel. Akorát pár sových hoven asi. Pardon. Ale aby poznal Rowlingovou, tak Rowlingová by musela něco napsat o sobě do toho příběhu. Jinak Harry Potter nemá šanci poznat. A stejně tak Bůh musí něco sám o sobě napsat do našeho příběhu, do našeho života, abychom my mohli poznat. A právě tohle udělal, když v Ježíši vstoupil sem. Protože křesťaní nevěří, že Ježíš je jenom učitel. Křesťaní nevěří, že jenom nějaký mudrc, co přišel a řekl nám, hej, bylo by dobrý, kdyby smiloval své nepřátele. Protože to si pak lidi řeknou, co, nějaké divné. Ne. My věříme, že Ježíš je Bůh, že v Ježíši říká Bible, že v něm byla veškerá plnost Boží. Bible říká, že Boha nikdy nikdo neviděl, ale jednorozený syn ho vylíčil. Že když se podíváme na syna, tak vidíme otce. To říkají, že když se podíváte na mě, tak vidíte otce. Proto tenhle rok a každý další rok kostel jinak bude o něm. I když to není cool, i když bychom, já nevím, teďka možná Taylor Swift letí víc jak Ježíš. A možná by tady bylo víc lidí, kdybychom se bavili o někom jiným. Ale jestli církev není o něm, tak ztrácí svůj smysl existence. Není to církev. Církev je o to, aby ukazovala na Boha, aby ukazovala na tom, jak Bůh, a jestli chce ukázat na Boha, tak nemůže ukázat, hej, podívej se tam, nahoru. Ale ty bys řekl, já ho nevidím, on je tam za mrakem skovaný. Že takhle církev neukazuje na Boha, že se říká, podívej se tam nahoru, on tam někde bude. Když zavřeš oči a budeš hodně dlouho chtít, tak ho uvidíš. Církev ukazuje na Boha tak, že lidem říká, kdo je Ježíš Kristus. I když to není cool, i když jsme mohli malovat si tady nebo něco. Neukazuje na sebe, ukazuje na Ježíše. Na to, co Bůh dělá se světem skrze nás. Ježíš říká, podle vaší lásky mezi vámi ostatní poznají, že jste moji učedníci. Víte, co je zajímavé na tomhle verši, co říká Ježíš? Že neříká, podle vaší lásky lidi poznají, jak jste úžasní. Ale podle vaší lásky, jak mezi sebou se chováte, lidi poznají mě. Poznají někoho jiného. Poznají, že lidi jako vy se dokážou milovat, proto se musel stát nějaký zázrak. Podle toho, jak se máme mezi sebou chovat, nemají lidé říkat, tyjo, ty jsou úžasní babu, tyjo. To je tak skvělá, ona mi tady poslala přání na Vánoce. Mě neposláme. Ještě Bůh s nima hodně co. Ještě velkou práci. Ale lidi nemají říkat, tyjo, oni jsou tak úžasní, ale mají se ptát, kdo je ten Bůh, že takovýho člověka, jako je on, dokázal změnit. A jestli to začne být o tom, jestli jsme tady v sobotu nebo v neděli, nebo jestli zpíváme takový a takový písničky, nebo o tom, jak se někdo oblíká, nebo kolik kdo má peněz. A tak jsme ztratili smysl, proč vůbec chce, aby církev existovala. Začneme se pohybovat na trajektorii, vlně, na cestě, na které Bůh nepracuje. A v něm je naše naděje, protože Bible pokračuje dál. Tento svůj odvěký záměr uskutečnil v Kristu Ježíši našem Pánu. V něm, skrze víru v něj, máme možnost přistupovat k Bohu směle a s důvěrou. V něm a s ním je naše naděje, protože v něm a skrze víru v něj máme možnost přistupovat k Bohu směle a s důvěrou. Nejenom, že Bůh ukazuje církvi ve světu, kdo je. Podívejte se, kdo jsem. Ale taky dává cestu, jak my, hříšní lidi daleko od něj, můžeme být s ním zase blízko. A dokonce s ním mít vztah. Bible říká taky, že jenom díky Ježíši naše hříšnost nám nebrání našim modlitbám, našim prosbám, že díky Ježíši vůbec můžeme s ním mluvit. Protože důvěřujeme pro svou spravedlnost před ním, že ne tomu, že si před ním stoupneme a on řekne, tak proč bych tě měl poslouchat, a ty řekneš, tak protože, já ti to řeknu, protože jsem
měl jenom 3 poznámky ve druhé třídě, pak jsem pomáhal tady v tom útulku, pak jsem na těch stránkách na Facebooku, které byly proti křesťanství, jsem tam vždycky do komentáře napsal, ať to zrušej, protože jsem udělal tady tyhle 10 věcí. A to je zákonnictví, to je moralismus, že? Vy nikdy nebudete vidět, jestli jste udělali dost, jestli vás Bůh má přijmout, tak co ještě mám udělat? A naše důvěra není v nás, že jsme udělali těchto 10 věcí, ale Ježíš za nás žil život, který my jsme měli žít a umřel smrti, kterou my jsme měli umřít. Abychom my už tomu nemuseli čelit. S důvěrou, že nás Bůh neposlouchá, protože jsme tak úžasní. Ale protože jsme s někým, kdo je úžasný. To je jako kdybych vám neřekl ilustraci. To je jako kdybych přišel k Bílému domu a začal bych křičet. Hej Obama! Zruš to svoje zdravotnictví a ty blbosti tam vymyslíš, pojď se mi tady podepsat do knížky. Jo, pravděpodobně by mě ani neslyšel. Tam, to je Bílej dům, že tam má plot. On tam možná ani není, já nevím, kde je, že mi to napsal, kde je. Ale co kdybych přišel s jeho synem? Co kdyby mě jeho syn vzal, zavedl mě domů, kde bydlej, a řekl mi, tati, tohle je můj nejlepší kamarád. A on chce podepsat knížku. Myslíte, že v té chvíli by Obama řekl? Ne, napiš můj sekretářce, nemám čas. Ne, pravděpodobně by mě slyšel. A stejně tak, nebo ne stejně, podobně, skrze něj, skrze Ježíše, Bible říká, že teďka můžeme přistupovat k Otci. Že jsme byli nepřátelší, že jsme byli daleko, že jsme byli za plotem a neměli jsme vůbec šanci udělat cokoliv by bylo v nás. Nikdy jsme neměli tak moc velký hlas, aby nás Bůh slyšel, ale skrze něj, teď jsme v něm. Teďka nás syn přivede za ruku k otci a řekne, tenhle člověk, já chci, aby ho adaptoval, aby byl taky v naší rodině. A Bible říká, že otec nikdy neodmítne syna. Protože nespolíháme na svůj statut, že jsme před ním, že přijdu za Bohem a řeknu, podívej se, já jsem Vašek Andreš, narodil jsem se v Temenici. Čech, jsem hrdej Čech. Měl bys mě poslouchat. Chci, aby zítra nesněžil. A Bůh si řekne, to je rezumé. Že nespolíháme na svůj statut, ale na statut toho, s kým jsme. Můj Bible říká na statut toho, v kom jsme. Poslouchejte ten verš. V něm, to je to slovo v něm, a skrze víru v něj, víra není víra, že věříme, že něco existuje. Víra pro křesťany není, že věříš, že něco existuje. Víra je důvěra v něm a skrze důvěru v něj, víru v něj, máme možnost přistupovat k Bohu. Jak? Směle a s důvěrou. Směle a s důvěrou. A tohle všechno chtěl, abychom měli pořád na paměti. A kázání, tady tyhle slova, co tady máme, jo, tady tohle, co tady já říkám, není z velké části o tom, abyste si to 100% pamatovali zítra. Já si nedělám iluze o tom, kolik z toho pamatujete. Kdyby se vás zeptal, co bylo před měsícem za kázání? Jste nevěděli. A to je v pohodě. Protože nejsme historický kroužek. A neděláme testy. Nedáváme si hvězdičky za to, kolik toho známe. My se tady scházíme každý týden, abychom byli konfrontováni týden co týden tady touhle neskutečnou pravdou o tom, co máme v Ježíši Kristu. Protože v nás všechno řve po opaku. Ne? Celý týden nám svět říká, hej, jestli něco chceš v tomhle životě, tak si to musíš zasloužit. Jestli chceš, aby ti ostatní brali, aby s tebou mluvili, tak musíš něco znamenat. Musíš mít tenhle titul, musíš mít tuhle práci, musíš mít vystudovanou tuhle školu. A říká, hej, Bůh tě neslyší, Bůh s tebou není. Co to tady povídá, že Bůh je? Ty to máš jako berličku pro svůj život. Tohle nám celý týden říkají lidi. Takhle celý svět nám říká, že svět funguje. Proto my tady musíme být týden co týden si připomínat, že Bůh takový vůbec není. Že evangelium nám říká, že nám Bůh dává všechno, i když jsme to nezasloužili. Že Bůh přišel v Ježíši a dal sebe za nás, ještě když jsme byli hříšní. Ne, když jsme byli dobří. Že Bůh je ve skutečnosti blízko, ne daleko.
Že nezáleží na to, kdo jsme, jestli jsme z Temenice nebo z New Yorku, protože všichni jsme v Ježíši. A to je místo, kde potřebujeme být. A jsme jeho děti. A dítě je dítě. Ať už jsi milionář nebo popelář. Jsi dítě jeho. A Bůh tě miluje stejně. A tady tohle všechno, tady tohle evangelium, který si tady budeme připomínat týden co týden, tohle evangelium, o kterým je církev, aby my jsme se vzájemně v tomhle pozbuzovali a taky to říkali lidem, že tady naděje není jenom v tom, že tady budeš mít o 5000 víc na účtu. Nebo že z tvýho dítěte vyroste nějaký hokejista. A tohle by nás mělo vyvolat reakci, kterou vyvolalo Pavlovi. Poslouchejte, jak on to píše, on je tady v těchto emocích, on říká, tento svůj záměr, odvěký záměr, uskutečnil v Kristu Ježíši našem Pánu, v něm a skrze něj máme možnost přistupovat k Bohu směle a s důvěrou můžeme s ním mluvit. Proto tedy prosím, abyste neklesli na mysli kvůli mým soužením, neboť jsou pro vás a pro vaši slávu. Neklesejte na mysli, když se vám něco děje. Když ztratíte práci, když se tady tohle stane, když vidíte někoho jiného trpět. Protože to může mít smysl, protože Bůh existuje, může tomu dát smysl. Není to... Není to jenom věc, která je bez smyslu a bez naděje. A Pavlova reakce by měla být reakce nás pro tenhle rok. On říká, tady tohle všechno je pravda, proto klekám na kolena před Otcem. Jestli tady tohle všechno je pravda, tak nechci prostě už žít dál a žít tak, jak mi říkají ostatní. Proč bych měl žít tak, jak mi říkají ostatní, kteří říkají, že tady v tomhle světě není naděje? Co je na tomhle tak nádherného na tomhle životě, že bych ho měl následovat? On říká, proto už nejdu s ostatním, ale proto klekám na kolena před Otcem. Jehož jméno nese veškerá rodina na nebi i na zemi. Kéž vás jeho duch podle bohatství jeho slávy posilní ve vašem nitru. Kéž vás Bůh posilní, protože jsme slabí. Protože to, co nám říká ostatní, je pro nás lehčí uvěřit. Kéž Kristus přebývá skrze víru ve vašich srdcích. Kéž jste zakořenění a ukotvení v lásce, abyste spolu se všemi svatými, a tohle je důvod, proč tady jsme, abyste spolu se všemi svatými mohli postihnout, jaká je šířka, délka, výška i hloubka a poznat Kristovu lásku, přesahující chápání, abyste byli naplněni do veškeré plnosti Boží. Protože ten, který v nás působí svou mocí, je schopen učinit nesrovnatelně mnohem více, než cokoliv, oč prosíme nebo si představujeme. Jen buď sláva v církvi, v Kristu Ježíš ve všech dobách, nejen v prvním století, ve všech dobách, na věky věku. Amen. Proto klekáme před Otcem s veškerou důvěrou a láskou. Prosíme, aby nás jeho duch posilnil vnitru, protože jsme slabí. Abychom nezapomněli, kdo jsme v něm. Že v něm jsme synové a dcery, ne kluk nebo holka za plotem. Aby v nás přebýval v našich srdcích a to nás vedlo ke vzájemné lásce, která bude vzájemná mezi námi a bude taky k lidem, co jsou venku. Kristova láska k nám přesahuje veškerý chápání a logiku. Veškerý chápání a logiku. Protože není výmyslem lidské fantazie, ale aktem Božím. A připomínat si, co znamená, že nás Bůh miluje v Kristu Ježíši, o tom je kostelinek. O tom bude rok 2016, o tom budou nadcházející roky. Dáli Bůh a nechá nás tady ještě setkat příště. To všechno. Děkujeme ti za Krista, že není nechápeme, my nerozumíme všemu, co skrze něj udělal. Ale vidíme, jak obrovský jsi. Že jsi nepřišel, jak bychom všichni čekali, že jsi přišel tak, jak nikdo nečekal. A že tahle bláznivá zpráva o Ježíši na kříži a o Ježíši, který vstal 3 dny potom, mění lidi. Z nějakého důvodu tady tohle mění lidi. Proč? Nevíme.
A prosím tě o lidi, kteří ještě nezažili tady tuhle Kristovu lásku, kterou ty dáváš lidem, tady tuhle naději a radost, která nepochází z toho, že mám víc peněz, nebo že mě má nějaký člověk rád, ale je nepochopitelná, abys tady tuhle lásku do srdce dával i ostatním. Abys nám věřil, že ty jsi Pán, ne naše peníze nebo kariéra, ale ty. A následovat tě v životě má daleko větší cenu, než následovat cokoliv jiného. Amen.